než když vejdu dovnitř? Protože nás čekají na večeři. Máme zpoždění. No ještě ne, ale za chvilku mít budeme. Takže mám ještě trochu času. A co hledáš? Už to mám. Sláva. Co je? Znervózňuje to tvoje čekání s rukou na klice. Už jsem byla hotová, ale teď mám pocit, jako kdybych něco zapomněla. A co bys tak mohla hledat? Jdeme na večeři k Šalmetovým, takže potřebuješ mě. Já už jsem tady připravený asi 3/4 hodiny. Šaty máš na sobě, od auta mám v kapse, peníze nepotřebuješ, protože jsme pozvaní. Tak co hledáš? Důvod, proč tam nejít? To by se tam nechce? Ne. No tak se dnes budeš muset trošku přinutit, tak nezdržuj a pojď. Opravdu tam musím jít s tebou. No tak přece tam nepůjdu sám. A proč ne? Protože jsme pozvaní oba dva, tak nezdržuj a pojď. Ne. Ne. Já nemůžu. Až do poslední chvíle jsem si myslela, že to půjde. Ale ne. Je to nad moje síly. Loran, jsi nemocná nebo něco tě bolí? Ne. Nemůžu udělat ani krok. Poslouchej, děláš si legraci? Ne. Hele, já jsem byl dost dlouho trpělivý. Choval jsem se civilizovaně, ale to nemusí trvat věčně. Něco se strhne a budeme toho litovat oba dva. Ale čím se nic nezmění? Já prostě nikam nejdu. Florence, je to důležité. Šalmet odkoupil můj podíl ve firmě a my to musíme společně oslavit. A proč k tomu potřebuješ mě? Tak já nechápu, proč nechceš jít. Pak jsi nemocná? Ne. Nemůžu udělat ani krok a nevypravím ze sebe ani slovo. Nebudeme dlouho, pojď. Ne. Mluvit budu jen já, tak pojď. Ne, přestaň mi pořád říkat pojď. Tak pojďme. Vyloučený. Dneska večer prostě Kristýn Šalmetovou nevydržím. Proč? Co proti ní máš? Je to kráva. Kráva, proč? No sbírá plechovky. No vidíš, my ji dneska jednu neseme. No, a co si myslíš, kolik si dal plechovek za tu dobu, co jí znáš? Já nevím, já jsem to nepočítal. No, tak podívej, řekněme, že 2 do roka. No. Jo? Tak to znamená takových 40. No. No, ta ženská má 350 prázdných No plechovek. tak má ráda nádoby, tak je sbírá, no. Má ráda všechno, co je dutý. Má ráda všechno, co je dutý, pojďme. Sbírá plechovky, protože jsou duté. No je dutá, sbírá duté věci, pojďme. Ta ženská má doma 350 plechovek. Prázdných. Florence, nebudeme teď řešit plechovky, ano? Nech plechovky, plechovkama to teď nevyřešíme. Šalmetovi nemají děti? No tak had, sbíraj plechovky. Ale poslouchej dobře, mně se taky občas stává, že se mi do něčeho nechce. Ale zmobilizuju se a nakonec se to prostě podaří. Florence, věř mi, že když teď vstaneš z toho kanapé, máš to nejhorší za sebou. Florence, věř mi, vstaň a následuj mě. Proč neměli nikdy děti? Protože pro samé plechovky neměli místo. Chceš trošku vody? Ráda. No. Já nikam nejdu. A co to s tebou dneska je? Hele, buď na mě, Pierre, milejší, není mi dobře. A tak se napij, třeba se ti udělá líp. Ale tak tohle to snad nemyslíš vážně. Prostě jim řekneš, že jsem nemocná, že mi není dobře. Já mám lhát? Už 30 let seš daňový poradce. Já tě nechápu. Já taky ne. To všechno jenom kvůli tomu, že Šalmetova žena sbírá plechovky? Ne, to není kvůli tomu. Potřebuju si promluvit. Říkala jsi, že ze sebe nedostaneš ani slovo. Ale já si potřebuju promluvit s tebou, Pierre. Teď? Ano, prosím tě. Poslouchej, uděláme spolu takovou dohodu, ano? Je za 5 minut půl. Dávám ti 5 minut na to, aby si mi řekla, jaký je tvůj problém. Já ho potom za minutu vyřeším. Je mi jako kdybych stála na kraji propasti. Obrovské propasti. Připadám si stará, zbytečná. Jsem v důchodu. Už nevím, co mi je. Já mám strach. Tohle za minutu nevyřeším. Florence,
Však jde o to, že náš syn Alexandr odešel z domu. Ha, uhádl jsem to, tak si uvědom, že mu 18 let odešel na techniku do Lyonu, to je taková šance, do Lyonu. Už nemáme žádné děti, Pierre. Jak nemáme žádné děti? Jak? Máme 3 děti, z čehož 2 už odešly a teď to 3. Alexandr udělá to samé, co ty 2 předtím. Však už byl nejvyšší čas. A proč říkáš, že byl nejvyšší čas? Je mu 18 let, v jeho věku, co já vím, Alexandr Veliký. No už dobil Řecko. Ale já na Alexandra Velikého kašlu. Já jsem svého syna nepojmenovala Alexandr, aby z něj měla válečníka. No, tak vypovídala si se, jak může. Ne. Ale tak Lorenz, nedělej fóry. Ty si to vůbec neuvědomuješ, Pierre, ale já mám teď pocit absolutní marnosti. Bez dětí jsem zbytečná. Jsem v důchodu. No tak toho využij, život pro tebe začíná. Ale co začíná? Bridgeový klub, generálka pro důchodce, sbor seniorů. Když mi řekneš, že mi život začíná, tak to mi je hned o 20 let víc. To se říká úplným starcům, že jim život začíná. Tak si lehni na gauč a čekej na smrt, ale až se vrátíme z té večeře. Ne, nepůjdu k Šalmetovým zrovna v ten večer, kdy jsem si uvědomila, že bych mohla umřít. Poslouchej, to je přece normální úděl matek. To se stává všem. Matkám jednou děti prostě zamávají křídly, vyletí z hnízda, rozutíkají se po světě. Přestaň. Okamžitě přestaň. Já nehodlám tohleto poslouchat. Možná, že jiní ženský jsou na tom stejně jako já, ale ty jsou mi ukradený. To mě děti opustily, to já stárnu, já umřu. Je to moje bolest a já se nehodlám o ní s nikým dělit. Tak já jsem se tě snažil trošku pomoct, no. Ano, snažil jsi se mě zvednout sebevědomí, No. ale mě už se zvednout nic nedá. No tak to bych chtěl vědět proč. Protože, a ty nic nechápeš. A jistě, že. Však ty bys mohla být ta nejšťastnější žena na světě. Máš 3 krásné děti. No já taky nejsem úplně na zahození. No. A teď včerejška seš babička. Malé Elizabeth 3 kg 60, 47 cm. Ty si to uvědomuješ? Jistě, že si to uvědomuji. Babička. No, ještě jsem mohla chvíli počkat. Připadám si na to docela mladá. No vidíš, jak tomu jsi ještě mladá. No o to je to horší, umřít jako mladá. Ty se nedovede z ničeho radovat a na všechno se díváš skrz ty tvoje černé brýle. A když s tebou nesouhlasím, tak hned ty mě nechápeš. Jako včera v té porodnici, tak jsem se těšil z té malé a ty hned vypadáš jak imbecil. No, měl si vidět ten svůj připitomělý úsměv, co si v té porodnici měl. Dávej si pozor, nebo se z tebe stane senilní stařec. A tak já jsem se těšil z té malé, no. Těšil jsem se za jejich rodiče. Za Šárla, za Miky. Miky. To je jméno. Miky. No, tak je to Angličanka, nějak se jmenovat musí, no. Co myslíš, na koho její rodiče mysleli, když jí dávali jméno Miky? Myslíš? Pojďme. Charles se mě ptal, jak bych chtěla, aby mě ta malá říkala. No, já chci, aby mě říkala jménem Lorenz. No, ale on říkal, že to malé dítě nebude umět vyslovit, že by mi mohla říkat třeba Lolo. No, tak to teda ne, to jsem mu rovnou řekla, jak mi ta holka bude říkat Lolo, tak ji to nechci ani vidět. A tak ty jsi zaujatá proti Miky a maskuješ to takovýhle mi. Já? Ale vůbec ne. Ale no jistě, odjakže vás jí neměla ráda. A to ty jsi neměl rád. A tak trošku mrzla na nevi, když byla těhotná, to je pravda, no. To mi povídej. Přibrala 18 kilo. Jen 18? No, to já, když jsem čekala Šárla, měla jsem jen 7. Jo, No. ano, vzpomínám si. Tak můžeme jít? Ne. Dej mi se Šalmatovými pokoj. Budeme si ještě chvíli povídat. Dobře, o čem? Dělá mi hrozně dobře mluvit o ní špatně. Do toho! Proč si jenom ten Charles tu holku bral? A tak Miky je inteligentní holka, i když je to Angličanka, no. 2 týdny po početí si sahala pořád na břicho a tvářila se na umření, jenom aby měla lepší místo na kanapě. No tak nakonec měla příliš velké břicho, nikdo s tím nepočítal, no. Ty první si říkal, jak je s tím bříškem zářivě nádherná. To jsem kecal. To já, když jsem byla těhotná, chovala jsem se diskrétně, byla to jen moje
soukromá záležitost. No, vzpomínám si, no. Ale i tak nechápu, proč mi Charles dával tu knihu o kojení. Ty jsi ji četl? No, No to je strašný. tak nechtěl jsem mu kazit radost, ale kojení to tedy není moje silná partie. Hele, co si myslíš o jménu Elizabeth? Cože? Co si myslíš o jménu Elizabeth? Jo, tak ta malá, takové britské. Elizabeth I. No, mohlo to dopadnout hůř. Mohli jí dát jméno Yuki, Poky nebo Cuky. No, Juky, Poky, Cuky, tak zasmáli jsme se a můžeme jít. Ne. Charles mi řekl, co bych chtěl jako dárek k narození té malé. Ano, co? Auto. Autíčko se pro holčičku nehodí. Ale ne autíčko pro holčičku. Autíčko pro ně 3. Normální auto? Normální auto. A s tím jsem nepočítal. A co dostanou od rodičů Miky? Nemám tušení. No tak uvidíme, dobře, dáme si... Dáme si panáka. Nedáme si odchod. Ne. Laurence, půjdeš se mnou do garáže, nastoupíš do auta, já tě odvezu k Šalmetovým. Ne. Já se tě neptám na tvůj názor, a ti to prostě oznamuji. Já jsem byl dost dlouho trpělivý, já jsem si vyposlechl, že jsi stará, že tě opustili všechny děti, že brzo umřeš, ale mě to úplně jedno, já potřebuji jít na tu večeři. Jestli chceš, jestli to je tak důležité, tak si tam můžeš jít sám. A můžeš svému společníkovi říct, že jsem nemocná. A co ti je, však normálně hýbeš rukama, nohama, tyhle nálady si schovej na jindy. Ne. Poslouchej, Laurence, to, co teď děláš, nemá vůbec žádnou logiku. No, a co s tím má co dělat logika? Tak jsme pozvané na večeři, tak tam jdeme. To je logika světa, prostě civilizace byla vybudována na několika základních pravidlech, jako je třeba to, že neodmítneš pozvání na večeři v poslední chvíli. Takže já ohrožuju civilizaci. Tak svým způsobem ano. Ohrožuješ tisícileté úsilí lidí na této planetě vytvořit tu aspoň kousek přijatelného prostoru pro život. Ty muž, já to risknu. No já to budu tolerovat nevím. No a co uděláš, když nepůjdu? Laurence, neptej se mě, nebo ti odpovím. No tak co uděláš? Já od tebe odejdu. Ty ode mě odejdeš? A myslím to smrtelně vážně. Protože jestli teď se mnou nepůjdeš na tu večeři, znamená to, že jsi úplně nepoužitelná. A já odmítám strávit zbytek života se stařenou, která se jenom tak šune po kuchyni a běhne, protože ty, má drahá, k tomu směřuješ. Jestliže chci, aby si šla se mnou na tu večeři, tím tě zachraňuju od úplného schátrání. Vlastně ti tím poskytuju službu. Ty by si mi měla platit. Počkej, až ty půjdeš do důchodu. Spadne ti to na hlavu jako nevyléčitelná nemoc. 2 týdny potom dostaneš dárek od podniku a měsíc na to maskavou mrtvici. Já to poslouchám. Nikdy by si mě nedokázal opustit. Co povídáš? A před 19 lety si nevzpomínáš? Jsem to skoro udělal. Jo, a to už tenkrát jsem odmítala jít k Šalmetovi. Ty víš velmi dobře, na co narážím. Aha, ty myslíš Žaka. Ano, Žaka. No už jsem na něj zapomněla, ale jestli teď odejdeš, tak já mu zavolám. Je pozdě. Proč? Měl mozkovou příhodu. Před 3 měsíci. No a proč si mi to neřekl? Nechtěl jsem tě ranit, ale uklidně se už je úplně zdrav. Je sice do půl těla ochrnutý, ale jinak je fit. Vidíš, co jsem říkala? To je tím důchodem. V jeho případě to dělá chlast. Chudák Žak. Ostatně, ty by si mě kvůli němu nikdy neopustil. Co povědět, dokonce jsem přišel prolínout už jeden byt. No a? No byl příliš malý. Ale odstěhoval by si se zbytečně. Já jsem s Žakem nikdy nic neměla. Cože? No, mezi námi nikdy nic nebylo. Ty jsi s Žakem nic neměl, Laurence, děláš si legraci. Ne. Poslouchej, ty si uvědomuješ, co teď říkáš? No ano. Však jsi se mi přiznala, že jste spolu měli poměr. Ale to jsem lhala. Laurence, ale přestaň dělat fory, tohle je vážná věc. No, ale ty by si měl mít radost. Obvykle jsou manželé šťastní, spokojení, když se dozví, že jim byla žena věrná. A proč jsi s ním nespala k čertu? Neměla jsem chuť. Chuť? Když on byl tehdy fešák. No to by. No tak proč jsi si chtěla, abych si myslel, že jste spolu měli poměr?
No, nevím, no možná proto, aby sis uvědomil, že máš ještě pořád svůdnou ženu, že si musíš dávat pozor. Pane Bože, tak já jsem 19 let žil ve lži. Pozor, byla bych s ním mohla spát, kdybych byla chtěla. Ale mohla bych, kdybych byla, to přece není to tež, jako kdyby si s ním opravdu spala. Ty jsi nespokojený, že jsem se s ním nevyspala? Částečně. Svým způsobem jsem na to byl hrdý. Naše manželství tu těžkou situaci překonalo, společně jsme to zvládli. A navíc jsem měl doma manželku nejenom svůdnou, ale i odvážnou, ano, dost odvážnou na to, aby se dokázala přiznat té nevěři. Ta tvoje nevěra byla takovýhle pevným poutem celých 19 let našeho manželství a teď se dozvím, že to nebyla pravda. Koránce, jak si mi to mohla udělat. Přiznal jsem, běžel do cestovní kanceláře, objednal jsem zájezd do Egypta. No to bylo nádherné. Tam jsem měl úplného vola. Běhal jsem za tebou po všech palubách a dělal jsem všechno pro to, aby se na něj zapomněla. Dokonce i ve spánku jsem se ti díval do obličeje, jestli se ti o něm nezdá. Teď se dozvím, že jsi neměla na koho zapomenout. Já to všechno vím. Já to viděla. Byl jsi moc zamilovaný. Dokonce si z každé ráno čistil boty. Protože jsem byl mladý. Kdyby se mi to stalo, ty taky po mně. No já jsem si to dlouho vyčítala, že jsem se s Žakem nevyspala. Víš s těma výčitkama to má do háje. Jak něco řeknu, ty jsi otřesná ženská. Styď se! Děláš mi scénu za to, že jsem ti byla věrná. A tak jistě, tak si uvědom, o co tady šlo. Alexandra jsme počali v Egyptě.